Strana 17, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do úlohy A. Za 6 kg cibule zaplatíme 120 korun. Kolik korun zaplatíme za 4 kg cibule? Nejdřív si napíšeme zápis. Takže 6 kg, to je to, co známe, že cibule, to si budeme pamatovat, zaplatíme 120 korun. No, a tady se po nás chce, abychom vypočítali 4 kg cibule. No, ale to vím, že to přímo nejde, že to musím udělat přes 1 kg. Takže nejdříve 1 kg, a potom teprve výpočet ceny 4 kg. Jo? Tak potrhneme a jdeme počítat. Tak. Teď 120 korun rozdělím na, kil, na počet kilogramů, podle počtu kilogramů. 120 děleno 6, 12 děleno 6 rovná se 2 0 k tomu, čili 1 kilogram stojí 20 korun. Píšem, můžeme tam napsat i odpověď do sešitu, až budete psát, a 4 kg, takže to už se mě bude teďka počítat dobře, protože znám cenu 1 kg a vynásobím to počtem krát 4, 2 krát 4, 8, 0, k tomu 80. Takže 4 kg cibule stojí 80 korun. Řešení, tak, a si myslím, ano, ho máme. Dobře, 4 kg cibule za 4 kg cibule zaplatíme 80 korun. Takovou odpověď dopíšete do sešitu za slovní úlohu. No a teďka na to Bčko, no tak to zkusíte sami. Jo? Tuška papír, přerušené video, za chvíli si řekneme řešení. Tak, máme. Výborně. Takže, co jste počítali? Za tři hodiny se v závodě vyrobí 90 kusů výrobků, kolik kusů se vyrobí za 10 hodin. Váš zápis. 3 hodiny 90 kusů a potom tam máte zrovna 10? Ne, ne, tam musí být 1 hodina a potom teprve na třetím řádku 10 hodin. No a teď si zkontrolujeme výpočet. Tu, kolik vypočí, vyrobili za jednu hodinu, 90 děleno 3 rovná se 30, máte kolik vyrobili za jednu hodinu a teďka těch 30 vynásobíte 10 a máte za 10 hodin. 30 krát 10 rovná se 300, takže za 10 hodin se vyrobí 300 kusů výrobku. Tak jestli jste měli tuhle slovní úlohu dobře, tak jsem rád, protože vidím, že už umíte počítat takhle těžké slovní úlohy.